Jsem zpátky po delší době u dalšího videa pokračování naší sezóny v Extralize za Piráty Chomutov. A dneska se podíváme na zápas proti Zlínu. A já se samozřejmě ještě chci trošku zmínit o té pauze. Mrzí mě to, že k tomu došlo, ale bohužel práce, bylo to až nad hlavu. Já jsem se vracel domů až 9-10 večer a opravdu na tu PlayStation nebyl čas. Doufám, že teď po Vánocích už to bude trošku lepší. Tím, že jsem propásl i ty Vánoce, tak vám chci aspoň takhle trošku dodatečně popřát hezký Vánoce, hezký nový rok hlavně. A doufám, že jste dostali hezký dárky. A doufám, že to třeba někdo z vás dostal nějaký sportovní hry nebo přímo konzoly, tak se klidně pochlupte. Taky se musím omluvit těm, kteří mě psali na Facebook nebo do komentářů, a opravdu neměl čas si to ani pročíst všechno, a to možná proberu v následujících dnech. A možná někomu z vás odpovím, ale pokud se tak nestane, tak se ještě jednou omlouvám. No a teď doufám tedy, že si užijete tohleto video. Jinak už se pomaličku snad konečně taky dostanu k Pavlovi Nedvědovi. Už skoro jsem ve fázi, kdy můžu začít natáčet, zatím díky té pauze, ale jsem se k tomu nedostal. Takže se na to chci podívat co nejdřív. No a doufám, že v novém roce těch pauz nebude tolik, ale samozřejmě nemůžu nikdy vyloučit dopředu, že prostě ty pracovní povinnosti, které jsou samozřejmě pro mě důležitější než hra na PlayStationu, takže zase nikdy nezasáhnou do téhle tvorby videí. Každopádně, doufám, že se těšíte jako já. Pojďme do zápasu. Já jsem během toho úvodu, teď jste viděli, jsem si trošku proházel sestavu. Do branky jsem vrátil Kopřivu. No a doufám, že tenhle zápas se nám podaří, že navážeme na ty výhry. Tady vidíte Ondráčka. Naší brance tedy, jak jsem říkal, Mirek Kopřiva, zatím má dvě výhry, jednu porážku. 83% není opravdu ideální úspěšnost, ale tyhle statistiky jsou tady v té hře trošinku zkreslený. Přece jenom hrajou na 4-minutový třetiny a je to prostě trošinku jiný. No a na druhé straně Tomáš Štourala 94,4%, zatím i tři výhry za sebou. Takže opravdu Tomášovi zatím v tom našem módu tahle sezóna jde velmi, velmi dobře. Jinak tady v reálu se hraje mistrovství světa juniorů. Snažím se na to koukat, když je čas. No a doufám, že náš tým naváže na ty úspěchy z minulých let. Tak pojďme do tohohle zápasu. Cibák, Vlach a hráči Zlína zakládají první útočnou akci. Kotván. Jinak možná se omlouvám, že některá ta výslovnost těch hráčů Zlína nebude tak dokonalá, že se nám ten tým tolik neznám. A tady Roman Červenka. Oh, ještě jeden pokus. A bohužel Štourala likviduje první větší šanci našeho týmu. Že teď Štourala ukázal, že opravdu je pro Zlín v týhle naší hře dobrým a spolehlivým brankářem. A doufám, že ho ale překonáme. Takže já jsem nám dal na třetí formaci Tomica, Hovorka, Dušek. Pojďme na to. Takže vazování, výborně, vyhráli jsme. Harám spálí a zase Štourala musel zasahovat. Že můžeme to touč, Tomica se napřahuje a trefili jenom jedno z obránců. A máme výhodu, Zlín bude hrát v oslabení. Pojďme se podívat tedy, k čemu tam došlo. Jsem nějaký podseknutí, já jsem si to, přiznám se, nevšiml. Tak uvidíme. Oho, klasický faul. NHL 16 a 15. Takže máme výhodu přes silové hry. Vondrka, Červenka a Květoni, naši asi taková nejúdernější trojice na ledě. Vinod, Vondrka, ale zblokovaná střela. Žižka už osvobozuje Zlín. A musíme rozehrávat tady akci z naší třetiny. Výborně, hezké přidávka a mantinela na Vondrku. Vondrka, vrací na Tejnora. Stále Dominik Tejnor. A Harán pálí od modrý a trefil jenom Květoně před brankou. Květoně, Harán, zase střela na hození na Štourala, ale bohužel z toho nic nebylo. Zase se Zlín osvobozuje, ještě minutu. Máme výhodu přes silové hry a vystřídá mezi tím. Takže na led druhá přesilovková formace. Tak pojďme. Růžička. Stále Růžička. Oh, tak ta zadovka nenašla adresáta. Harán se musí vrátit pro kotouč až za Kopřivovou bránu. Takže pojďme to zkusit ještě jenom, ještě pár sekund a ty sám tolik nerží pospíšil Hovorka. Stále Hovorka, čekáš tam, někdo najde k brance, stále Hovorka pospíšil. Oh, a jeho dělovku kryje opět Štourala. Ale hezky zatím držíme pásmo v té přesilovce a ještě jedna střela, Harán, Hovorka zkoušel tečovat, Hovorka ještě za brankou, získal kotouč, ale ta přihrávka, no, teď si tam trošinku hráči Zlína zkomplikovali situace, Štourala to nakonec řeší zastavením hry a vystřídáním, oba týmy už jsou samozřejmě plném počtu. Takže já dám čtvrtou lineu Sklenář, Chlouba a Květoň proti Holíkovi, Okálovi. Rigl, Čák, Chlouba, oba ještě udržel kotouč, zkouší pálit, ale zase netrfl branku. Květoň za brankou má trošku problémy a Chlouba se tam tlačil, ale Štourala stihl odehrát ten kotouč. Sklenář ještě vybojoval kotouč, udrželi jsme třetinu, ještě na pokus. Urbanec ale zachránil, ale teď zápisí přichází o kotouč. Sklenář další pokus z nulového úhlu. Teď se opravdu tlačíme Zlín. Teď jsme asi 2-3 minuty nepustili z pásma, ale pozor, až teď na druhé straně Okál. Dostává se
do naší třetiny. Okál pálí nakonec a výborně, první zákrok brankáře Kopřivy v téhle třetině. Pozor, přidávka se branku Kopřiva, výborně, Janošík. A tohle vypadá na zakázané uvolnění, je to tak, že vazovat se bude před naší brankou. Já nemůžu střídat, nevadí. Štumf, Sikora šťastný, štrtála jedna zlína teď na ledě. Marušák. Oh, Stum pálí tyčka, tak teď se měli kliku trošku mi. Riegel teď sprintuje ke kotouči, chloubá. A já můžu teď vystřídat konečně, mám tam první formaci. Je tady polovina první třetiny už za náma, stále bez branek a zatím napínavý souboj. Sikora. Stále Sikora. Hezky se tam dostal do naší první třetiny, objel jednou z naší hráčů Sikora. Mířil nakonec vedle, ještě šťastný za naší brankou. Přidávka si branku. Wow, Stumf. Výborně. Už jsme to vyřešili a dopředu může Michal Vondrka. Michal Vondrka nakonec spálí, hezká střela těsně vedle Červenka. Červenka pospíšila, pospíšil, trefil jedno z hráčů Zlína, Sikora. Výborně, vybojovali jsme kotouč, ale Marušák o zápětí získal pro Zlín zpátky. Kubiš, stále Kubiš na modrý čáře a nevydržel to skvěle, byl to offside, takže se bude vhazovat modrý čáry. Já tam měl zase druhou lineu Kašek, Růžička a Květoň. Hodně Hrant, dal na Kašeho trošku taková krkolomná přidávka. Kaše už má kotouč a teď pálí, no! Ten kotouč tam se skočil branku. Pár centimetrů zbývalo si myslím, Veselý. Pozor teď na protiútok Zlína, Veselý už je za naší brankou, přidávka! Tak teď výtečně Kopřiva, to byla ta klasická nebezpečná křížná přihrávka, které jsou v těle hrách hodně nepříjemný. Naštěstí teď to dopadlo pro nás dobře. Vyhrali jsme vazování, výborně. Ta přidávka Štříka nebyla úplně přesná. Řezníček získal kotouč tedy úplně zdarma. Stále Řezníček. Čeká, až mu někdo najde do lepší pozice. Žižka pálí, no, Kopřiva vyrazil před branku. A my už máme kotouč, my můžeme dopředu, ale teď ta přidávka na Hovorku nebyla opět z nejpřesnějších. Výborně Tomica, ale možná bude u kotouče jako první. Výborně dává na Šidlíka. Haran pálí, zase trefil, myslím, že přímo brankáře. Tak, pozor, teď na Kubiše. Kubiš dlouho se rozvarval, nakonec je tam gól v naší síti. Tak tohle mě mrzí, ale bohužel nedá se nic dělat. Tady to trošku ze štěstím pro Zlín, tedy padl ten gól a prohráváme 1-0. Filip Čech nakonec tečoval ten kotouč před brankou, podívejte se na to. Teď se nejsem jistý, jestli to šlo od našeho hráče. Ne, tak od Čecha to šlo. No, připomínáme to, že se to, že opravdu změnilo směr a Kopřiva tady to nemohl stihnout. Nevadí, doufám, že brzo vyrovnáme. Alespoň hazování jsme teď uspěli. Růžička se dostává k brance, přidávka Květoně a výtečně. Pozor, že Kaše, Růžička, Šurala, další skvělý zákrok, to není možný. Kaše, ještě Květoň vedle, teď jsme měli tři velké šance, ale bohužel vězněk nám zkazil brankář Tomáš Šurala, který opravdu zatím drží Zlín nad vodou a nad náma. Okál, už je tady poslední několik sekund a výborně Riegel zastavil tu přidávku a siréna ukončila první třetinu zápasu Zlín Pirádi Chomutov. Prohráváme tedy 1-0, ale myslím si, že herně máme trošku navrch. Vidíte, 12-4 poměru střel. Takže já doufám, že je to otázka jenom času, kdy se nám podaří konečně ten náskok soupeře smazat. Pojďme tedy do druhé třetiny. Veselý. Tak to bylo nahození, který musel dostat Vondrka, ale teď Vondrka trošku s problémama, nakonec přišel kotouč. Vlach zkouší najít. Nepříjemná střela, která se odrazila před Kopřivou. Ještě dřevka a Vlach sám před brankou, výtečně Kopřiva. Teď jsme trošku udělali chybu v obraně, Veselý. Stále Veselý, přitlačený k mantinelu, vybojovali jsme kotouč konečně. A je tady snad první útočák se druhé třetiny. Michal Vondrka to zkouší, vždycky zády nastavil soupeři, pospíšil. Škoda, nedostal tu přidávku trošinku dřív. Kotvan. Veselý a pozor, musí se vracet. Tejno ho tam stínuje a výborně Drtina zastavil tu přidávku a Vondrka může do rychlého protiútoku. Stále Vondrka, ty jsi tam trošku nerozuměl s Červenkou, ale Červenka získal kotouč a před brankou je Hovorka, škoda. Zase Šurala se stihl přesunout. Holík. Stále Holík, hezky si nabruslil. Nakonec z toho nebylo moc velké ohrožení naší brány. Okál, pronikl do naší třetiny. Káva na Říčku.
Ten se snažil vrátit do Kálovy, ale získali jsme to čmej, Tomica. A pojďme do protiútoku. Hovorka. Hovorka pálí po ledu, ale brankář Šivala vyráží, ale držíme pásmo. Janošík. Janošík přidávka na Hovorku. To byla krásná akce do proti pohybu brankáře. Bohužel Šurala to skvěle odhadl Okál a vybojovali jsme to čmej, výborně. Přidávka na Tomicu, no. Zase Šurala nám likvidoval akci, tak to není možný. Příčka. Opravdu brankář Zlína ukazuje, že ty čísla, které jsme měli na začátku, jeho procentuální úspěšnost není vůbec dílem náhody. V podstatě Růžička, můžeme možná dva na jedno, ne, Růžička, ale ještě držíme kotouč. Nakonec ta akce byla přerušená Řezníčkem, Řezníček ještě vybojoval puk, výborně jsme zastavili Kaše, nedostal se ke střele, Urbanec ho zastavil, Okál. Jiří do protiútoku s Kubišem, Kubiš má puk, v naší obraně je Kubiš a vypíchli jsme mu kotouč hezky. Výborně, výborně. Pojďme zkusit co nejdřív vyrovnat, tady polovina zápasu, stále 1-0 pro Zlín. No, teď máme trošku problémy, ale držíme stále pásmo. Přidávka na Kašeho, který pálí jenom do brankáře Šurali opět. Tak co, teď tam souboj o kotouč, Okál, Urbanec ho nakonec získal a vyváží kotouč před střední čáru až do naší obrany třetiny. Pozor, nakonec je tady nepříjemná situace pro Kopřivu, který to nakonec vyřešil. Kloubá. Ale zase nepřesná přidávka, přišli jsme o kotouč a soupeř má tady zase šanci, naštěstí teď si tam ta přidávka byla příliš prudká na Košťána. Čech a Štumf byl už offside. Můžou oba dva týmy vystříhat trošku v klidu, uklidit situace. Já dám na let zase první lineu, naši nejsilnější, která s tím snad skórovala ve všech zápasech, tak pojďme na to. Jsme v útoční třetině soupeře, Lejnov. Oh, červenka ještě zkoušel, Štymf ale nakonec zachránil svůj tým a Sikora jde do protiútoku. Sikora nakonec se nahodil kotouč za Kopřivovou bránu, pojďme zautočit. Vondrka vám pospíšila, pospíšil se na přahu, no, gól! Ten puk tam nakonec propadl a brankář Štúrala konečně inkasuje a doufám, že ne naposledy v tomhle utkání. Přesně 4 minuty před koncem druhé třetiny tedy. Vyrovnáváme na 1-1, já si myslím, že to je zasloužený gol, že jsme těch šancí měli opravdu hodně, podívejte se, od ramene se toho Štúralovi odrazilo. Trošku štěstíčka, který dáváme vyrovnávací gol a opět se naše první lajna prosazuje, mám velkou radost. A teď doufám, že na tenhle gol navážeme dalšími góly, že se konečně ten zápas zlomí v náš prospěch. Pozor, ale teď na druhé straně Vlach, Cibák dává zpátky na Vlacha, Vlach přidávka před branku, nepříjemně. Let's go za naší brankou, Vlák a další střela, kterou musel krejt Kopřiva. Ajajaj. Janošík. A trošku špatně přidával, a podruhý to prošla Duška. No, Dušek tam má Tomicu a Štúrala opět. Opět zase předvedl jistý zákrok a nedovolil našemu týmu dostat se do vedení. Takže ještě minuta 48 zbývá do konce druhé třetiny. Čtvrtý formace jsou na ledě proti sobě, Sklenář vyhrál vazování, výborně Tejnor. Au, hezká střela od modrý čáry, zblokovaná, ještě na Chloubu, škoda, tam to neprošlo, Štúrala mu vypíchl kotouč, ještě držíme puk, přidávka na Chloubu znova a zase Štúrala, předvedl skvělý zákrok, Sikora, Marušák je teď posledních pár sekund druhé třetiny, šťastný, Chlouba a nahrál přímo Marušákovi na okejku, Drtina už asi výborně vyhodil kotouč, alespoň do středního pásma. Pozor ještě na soupeře, nesmí dovolit. Výborně, výborně. Je tady konec druhé třetiny, stav je tady už nerozhodný 1-1. Podařilo se nám vyrovnat, ale pořád nás brankář, podívejte se, 23-10 počet střel. Takže máme víc než dvojnásobnou střeleckou převahu, ale brankář Štúrala opravdu, kromě toho jednoho zaváhání, zatím je 100%, no a bude to mít hodně těžký ještě. Červenka vyhrál vazování na začátku třetí třetiny. Šlík, červenka. Červenka váha, oh, váhal až přiváhal, protože tady ta přidávka byla trošinku zbrklá. Kopřiva tady musí rozehrát, oh, máme trošku problémy, Harant a Červenka už může do útoční třetiny. Výborně, hezká přidávka, pospíšila, Divovka Štúrala do lapačky, chytá a zastavuje hru. Takže já tam dám druhou formaci s Růžičkou proti Holíkovi, Okálovi, Říčkovi. Soubojů mantinelu Květoň s Žižkou, Žižka ale zdrží kotouč, ale trošku s problémama přidával na Okála. Okál. Řezníček, dává na Holíka, pozor, Holík je v naší obraně třetině, zase hledá jenom místo pro přidávku, Okál pálí, no, výtečně Kopřiva. Rígl teď má trošku problémy, nakonec se dostal
jeský přidávce a Kaše může už opět zautočit. Stále Kaše zkoušel, snažil i Růžička, dvakrát to zkoušel z backendu, ale ani jednou nevyhráš to Aleše Květon, pálil ale vedle, škoda. Žižka už za svojí brankou, ale zase udělal chybu, získali jsme kotouč, ale teď Holík napravil chybu svého spoluhráče a hráči zlínal se opět u kotouče. Holík teď neví kudy dopředu, až Okál teď pronikl do naší útoční obrany třetiny. Ondrka, můžeme tady rozehrávat zase v klidu. Růžička. Růžička pálí po ledu. Hezky odražená střela za branku. Výborně, ještě tam bojem kotouč, Ondrka vybojoval puk, ale zápětě o něj přišel. Okál, pozor na Zlín. Ale zatím docela dobře bráníme, výdoš je Riegel. Teď vypíchl Okálovi kotouč, ten se k němu sice dostal, ale už jsme zastavili ten rychlej protiútok a můžeme rychle dopředu. Dneska přidávka, červenka, ale nedokázal zpracovat tu přidávku přesně. Zase teď byl, hezky forčekoval tým Zlína. Cibák, Kotván, Cibák, přidávka před branku, výtečně Kopciva. Tohle byla rychlá akce. Naštěstí náš brankář zareagoval přesně a dobrá hezká přidávka na Vondrku. Vondrka pálí, ale trefil jenom Marušáka před brankou soupeře. Kubiš. Stále Kubiš. Kubiš to se váhá. Já moc nechci vyjíždět proti těm útočníkům, přece jenom pak už není problém kličkou něco vymyslet. Pozor, další střela! Harant. Ondráček před naší brankou. Ale zatím nerozhodl se ke střele Marušák. Ondráček, Plach, pozor, výborně Růžička a ještě jedna střela, zlomená hokejka. Tak to je dobrá zpráva, Dušek. Stále Dušek, drží kotouč a čekám na nějakou vhodnou přidávku, ale tak tady to mi vůbec nevyšlo. Ta přidávka šla přímo na soupeřovou hůl. Blíží se nějakých 6 minut do konce třetí třetiny, Štumf. Pozor, další střela na Kopřivu a bohužel to vypadá na přesilovku Zlína. Tady byl faul z naší strany, ano, Tejnor, tedy půjde ven. Nedá se nic dělat, neměl jsem to na sval. Ale bylo to opět takový to podražení klasicky, no haha, hezký salto tam předvedl. Takže bohužel se musel bránit, a je to nepříjemná situace, že pět nebo necelých 6 minut před koncem třetí třetiny za nerozhodného stavu může Zlín rozhodnout. Já doufám, že se tak nestane. Pozor na Holíka, jeho střela byla zblokovaná a Janošík hezky vyhazuje na jistotu až Štúralově bráně. Štúrala teď, no, trošku spolu máma na Vlacha, Marušák, musím se rychle vrátit. Vlach. Stále Vlach, dostal se do střelecké pozice, ale mířil na bránu, veselý Holík. Tak teď nevím, jestli to vůbec Kopřiva odrazil, to byla rychlost. A Tomica může do protiútoku. Tomica vrací na Sklenáře. Sklenář za Tomisu, no! Škoda, ten už nedokázal zakončit. Ještě Riegel. Výborně, máme kotouč, Sklenář snaží pár sekund ušetřit a nakonec vyhazuje kotouč za soupeřovou bránu. Já můžu rychle vystřídat, mám tam druhou formaci na oslabení. Veselý, no a už jsme ale hlavně plném počtu. Tak je tady nahození za naši branku, Janošík se vydal pro kotouč a dneska přidávka dopředu, ale nikdo z našich hráčů tam nenašla. Pozor na Holíka. Stále Holík a mířil vedle. Dobrá. Riegel může dopředu. Červenka a je tam opět naše úderná první formace. 2 minuty do konce třetí třetiny. Roman Červenka, zblokovaná zcela. Žižka to tam vytešil pro Zlín výtečně. Teď Říčka jde do protiútoku. Pozor na Říčku, zase tam čeká na přidávku, Okál, ještě jeden pokus z úhlu, teď nás opravdu zachránil Kopřiva, ještě Říčka mířil teď, nevím, další pokus, já už to ani nestíhám, teď opravdu Okál před brankou a Kopřiva teď měl 3 nebo 4 opravdu důležitý zákroky a Zlín byl opravdu jenom pár centimetrů od rozhodujícího možná gólu. Podívejte se, Okál, jak tam vymetal před Kopřivou, naše obrana teď nedokázala tomu tlaku čelit. Naštěstí náš brankář. Mám radost, že jsem ho vrátil zpátky do branky, že nás opravdu teď podržel. A Kaše může dopředu. 45 sekund do konce třetí třetiny, možná se bude prodlužovat tedy. Kaše má kotouč, ale čeká, až se mu sformuje ta pětka na ledě. Harant dává na Růžičku. Hezky Růžička, drží puk, vrací na Haranta. Tam je. Oh, Šidlíka trefil jenom tělo hráčů, klubko hráčů před brankou Cibák a pozor na Veselého. Veselý, hezky jsme ho zastavili, ale pozor, Veselý se dostal zpátky k kotouči, Vlach! Tak zase Veselý o puku a teď ten kotouč naštěstí přeskočil naši branku a můžeme dopředu, Ketoň má puk, poslední 15 sekund,
Tak uvidíme, možná poslední šance tohle základní hrací doby. Je tady přidávka na Růžičku, gól! 9 sekund před koncem dáváme druhý gól, zvyšujeme na 2-1. Tak tohle je hodně dobrá situace a možná je to rozhodující gól celého utkání. Vladimír Růžička tedy dává velmi důležitý gól a možná nám rozhoduje zápas. Podívejte se, tentokrát to Štúdala neudělal skvěle, hezky tam na něj skočil ten hráč jeho, podívejte se, ten spoluhráč jak na něj takhle spadl. No a Štúdala nestihl se přesunout a mám velkou radost, že tady Růžičkovi se podařilo tedy dát druhý gól. Byl to vlastně, nevím, jestli to není jeho vůbec první gól v téhle sezóně naší. Myslím si jistý, Čech. Poslední pár sekund ještě, trošku jsem si oddechl, no a poslední sekundy, je to tady, vítězíme 2-1 nad Zlínem ve dramatickém utkání a hlavně v dramatickém konci. Musíme vyzvihnout výkony obou brankářů, jak Tomáše Štúdala, tak hlavně Miroslava Kopřivy naší brance. Kopřiva nám opravdu v té poslední minutě zachránil výsledek. No a podívejte se, oba dva brankáři jsou vyhlášeni jako druhý a třetí hvězda zápasu. Mám velkou radost, že tenhle zápas nám tady vyšel a že jsme tedy dokázali navázat na ty naše vítězství. Zatím máme tuším tedy jenom jednu porážku. No a já už si můžu odechnout, trošku jsem odvykl tomu komentování po tom měsíci, takže jsem se i zadejchal. Máme 4 výhry, jednu porážku, to je hodně dobrý výsledek. No a my se podíváme už teď v klidu na statistiky, podíváme se, jak jsme na tom v tabulce. Tak, jdeme na to. Takže v tabulce jsme druhý, hned za Litvínovem. Litvínov, jak je na tom? Aha, on nemá ani jednu porážku, ale má 3 výhry v prodloužení. Takže máme stejně ale bodů jako on. No a tady vidíte ostatní pozice ostatních týmů. Podíváme se ještě na konec tabulky. Sparta a Třinec. To je dostává překvapení. Takže tady vidíte zatím, jak si stojíme my. Jsme druhý, jak jsem říkal, takže to je dobrá zpráva. Tuhle sezonu máme rozjetou hodně dobře. No a pojďme se podívat na produktivitu našeho týmu, našich střelců. No a Červenka, 6 bodů v 5 zápasech a dal 4 góly. Asi nejúspěšnějším naším střelcem. No a Růžička, opravdu, byl to jeho první gól v tomhle utkání a velmi důležitý, byl to gól vítězný. Takže viděl jste tady po dlouhý době další zápas, doufám, že těch videí teď bude víc. Já zkusím ještě dneska jednou udělat. Díky moc za pozornost, mějte se a čau.